Ahoj, tady je Janka z Propletence. Podívejme se, co nás čeká dneska v kalendáři. Balíček je pěkně těžký, to bude něco zajímavého. Kouknem. Svícinek. Budu muset doplnit cvičky, hodně rychle je pálím. Bílá, nebo skoro bílá, vanilková. Červený čajíček repovej. Výborný. A vzor číslo 16 s takovejma peckama. Můžeme si pak ukázat. Možná z něho upletu nákrčník nebo čelenku. Možná i čepice by byla super.